Ahoj, lidé dobří. Tak jak jinak, začneme cibulí. Zatímco jsem si dala osmahnout cibulku, tak si tady pokrájím kousek vepřové plece. My toho masa moc nepotřebujeme. Já osobně teda jo, já se s masem kamarádím. Ale to jsem jediná. Ostatní chtějí mísu knedlíku a kotel omáčky. A to jim úplně stačí. Jenomže bez masa udělat omáčku prostě neumím. Tak, to by bylo. Na cibulku přihodím tu naši pokrájenou plec. No. Posolím. Pepř a kmín tentokrát vynechám. A podleju. Přidám kostku masoxu. No, ta vzdoruje teda ale. Ta vzdoruje. To už se rozjede samo teď. To už se teď rozjede samo. Ale ty tam půjdeš, ne že ne?
Přiklopím a dusím do měka. Ahoj, lidé dobří. Maso už je hotové. Tak si to maso vylovím. Takhle pěkně. Samostatně si to maso nechám na plotince, teda na plotince na sporáku. Zvýším intenzitu plotinky. Přidám vodu, abych té omáčky měla víc. A do toho všeho kopr celou sklenku. Vyškrábneme lžičkou. Tak. No, protože ten kopr je v kyselém nálevu, tak už nemusíme přikyselovat. Přivedu k varu a povařím. Kopr už je dostatečně povařený. Shaker, záklechtka. Omáčku zahustíme. No teď musíme opět přivést k varu a tu mouku provařit, aby nebyla syrová. Omáčka už se nevaří. Mouka je provařená. Tak poslední záležitost. Smetana 31%.
Koštneme. Já myslím, že jo. Nic tam nebudu dávat. Máme hotovo. Omáčka. Maso. A bohužel kupovaný knedlík. Nedá se svítit na ten můj. Už nebyl čas ani síly. Dobrou chuť!